Právě se nacházíme ve velkém kině na koncertě česko-slovenskom. A je to koncert českého zpěváka Tomáše Kluse a slovenské zpěvačky Jany Kirchner. Jste moc hodní, že jste přišli. My jsme děti Slunovratu, zahrajeme vám několik písní. Tak já zdravím diváky televize Neon. Jsem tady všetně s Jirkou Kučerovským a Tomášem Klusem před koncertem ve velkém kině. A tady Jirka začíná náš rozhovor s vínem. Tak já bych chtěla se zeptat, začínáte takhle všechny rozhovory, Jirko? Víno mlčí. Postarší prodejce knih už dlouho nepřišel. Ale víno i hory přenáší. Kouří přes zákaz na dveřích. Pošťák je foutek a čte vzkazy na pot. Ten koš. Koš vlastně, já si myslím, že koš je jedna z nejlepších věcí, protože do koše se může schovat spoustu věcí, které člověk nechce, aby byly viděny. Názorně. Co bys tam třeba ty chtěl schovat jako obrazně? Neduhy. Například které? Už pár let hraju s Jiřím Kučerovským. Snaží se toho zbavit, ale nejde mu to. Chtěli Jirku vyhodit do koše. Zbalit. Zbalit do koše. Doposud neustal v průchodu polí byl Jan ženu na... A teďka jste měli v sobotu, vystupoval s Janou Kirchner na Slavíkovi. Jak vnímáš to ocenění Slavík, nebo jak se ti to líbí ten večer? Já myslím, že Slavíci by se měli vrátit do Madridu. Já myslím, že až nebude God, tak se to zruší, ne? Já si myslím, že on to bude vyhrávat stále po smrti. A vlastně to je veškerý smysl. In memoriam patris et filis et spiritus sancti. To turné s Janou Kirchner, jak to vůbec vzniklo, ten nápad toho, nebo... Tomáš se totiž stal vlastně stoupencem sdružení Hare Kirchner a to vlastně přivedlo k té spolupráci, že on vlastně v tu Janu hodně věří. Můžeš mi povedať, jako tato spolupráce s Tomášem vlastně vznikla? Vzniklo tak, že Tomáš hrál na nějaké soutěži, kde v podstatě vyhrál tu soutěž a tam ho objevil Martin Červinka, který je náš dlouhodobý přítel a který pracoval vtedy pre firmu Universal, potom neskôr Sony, jako taký hľadač talentov a ten našel Tomáša. A minulý rok, keď sme hrali v lete v Prahe koncert v Lucerne, tak vlastne nám ho ponúkol, že či by sme s ním nezahrali ako Tomáš ako predkapela. A vlastne rok prešiel a Tomáš sa stal ohromne slávnym, veľmi slávnym v Českej republike. A tak sme urobili vlastne turné, ktoré ani už nie je postavené ako predkapela a my ako kapela, ale skôr ako dvojkoncert. Ako sa ti s Tomášom pracuje? Tomáš je mladý chalan, v podstate ja stále verím, že on je také decko, je taký pološialený, trošku utrhnutý z reťaze ešte, ale myslím si, že to s tým vekom asi to k tomu veku prináleží, takže je to v pohode a je to taká veselá kopa. Tomáš je taká veselá kopa. Ako ťa vníma české publikum, alebo vidíš nejaký rozdiel medzi českým a slovenským publikom? Tak myslím si, že aj tieto koncerty sú veľmi ťažké v tom, že keď už som povedala, ako už som povedala, Tomáš sa stal vlastne za ten rok slávnym a na Tomáša chodí strašne veľa mladých dievčat, ktoré si myslím, že až tak nie sú, predsa len ich až tak veľmi nezaujímam ako ten Tomáš. Takže je to, a zase na mňa chodia ľudia, ktorí sú zase inak trošku orientovaní, takže je to pre nás obidvoch veľké dobrodružstvo. Máš pocit, že je české publikum do teba zamilované? A myslím si, že ma majú radi, myslím si, že ma radi vidia, samozrejme, že aj tá návštevnosť tých koncertov to dokazuje, takže ja sa v Čechách dobre cítim. Ešte lepšie na Morave, musím povedať. Milí študenti, učte sa, užívajte si študentský život, aj ten život mimo školy, samozrejme, prajem vám krásne Vianoce a buďte kreatívni a hlavne usmievajte sa na svet.